Ahoj, já jsem Ondra a tohle je kanál Výlety v Libereckém kraji na YouTube, kde sledujete tohle video. Díky za to, jsem rád, že vás to zajímá. Dneska vám ukážu rozhlednu nad Prosečí, to znamená kousek od Proseče nad Nisou, to znamená hned vedle, nebo respektive na kraji Jablonce nad Nisou. A mimo jinýho, dneska uvidíte tyhle výhledy. A taky tyhle výhledy. A to, co vidíte za mnou, to je Jablonec. A taky tyhle výhledy, i když je mi naprosto jasný, že natáčet proti sluníčku je úplná blbost. Ale nevadí. To, co vidíte za mnou, je Liberec a nad ním nahoře samozřejmě je Štět. A to už jste asi poznali, že jo? A stejně je to krásný, že vlastně hned vedle průmyslového areálu ve městě, protože Rýnovice jsou prostě průmyslový areál. Děláte pár kroků, fakt jako doslova na kraji toho průmyslového areálu. Vlezete do lesa, na Prosecký hřeben a jsou tady takovýhle krásný lesní cesty. No jo, nebudu mu to ničit a jdu dál. No a jedna z dalších věcí, na které narazíte, když půjdete tou samou cestou, co já, to znamená z Rýnovic z průmyslového areálu do lesa nahoru, tady vám k tomu dám mapku té mojí cesty dneska. Jsou vlastně tyhle informační cedule, ona je to i značená taková informační turistická stezka, jmenuje se Stopy druhé světové války. Název je tamhle vpravo nahoře. A dočtete se tady vlastně o různých tématech, které souvisejí překvapivě s druhou světovou válkou. Protože chtě nechtě Rýnovice jako část Jablonce a vlastně samozřejmě nejenom Rýnovice mají prostě jsou spjatý svojí historií s druhou světovou válkou a mimo jinýho tady byl vlastně v Rýnovicích pracovní tábor, ale o tom zase někdy jindy. Třeba vás vezmu prostřednictvím videa i na tu naučnou stezku Stopy druhé světové války. Teď jsme tady kvůli něčemu jinému, takže pokračujeme nahoru na rozhlednu nad Prosečí. No a potom, co vystoupáte třeba z Rýnovic, jako já dneska, na Prosecký hřeben, nahoru na kopec, tak vás čekají takovýhle cesty a takovýhle parádní les. Prostě je to krásně. Tady vidíte další informační ceduly k té informační stezce o související s druhou světovou válkou. Těch je tady několik těch stanovišť a cedulí. A já budu pokračovat tamhle nahoru směrem do Zledna. Jako je mi líto, ale neodpustím si jednu jako výchovnou, jo. Takovýhle krásný místo, hezký les, klídek, jdete po cestě. Prostě ten bordel a odpadky najdete všude.
Takže tímhle chci jenom říct, respektive vás jako spíš poprosit, abyste si všechno, co si do lesa přinesete, zase odnesli zpátky a vyhodili to tam, kam to patří vyhodit. Protože si myslím, že těch míst na vyhození je fakt dost a tyhle papírky nevážejí vůbec nic, takže není prostě problém si je zase odníst, když si je přinesu. Ale věřím, že vy, co koukáte na tyhle videa, to tak děláte. Jenže jsem si to prostě nemohl odpustit v takovémhle místě, no. Snad chápete. Mimochodem, pokud se pohybujete na sociálních sítích, tak existuje taková hezká iniciativa. Jmenuje se Nejsem prase. Dávám sem možná do videa, ale určitě pod video nějaký odkaz nebo hashtag na ně. Tak doporučuji mrknout na jejich profil, třeba na Instagramu. Předpokládám, že fungují jako za tím účelem, aby jak si šířili nějakou jako osvětu o tom, že fakt nemá cenu dělat bordel a nosit bordel do přírody a že stojí za to se o tu přírodu starat a neničit jí. Tak, pokračujeme. O kousek dál přicházím na místo, jednak s lavičkou a zase s nějakým bordelem. Ale místo takový rozcestí. Tady se dozvíte, že jste na Prosickém hřebenu, že jste ve výšce 581 metrů nad mořem. A tady tu cestu, která vede směrem dolů, nebo ze zdola, záleží, jak se na to díváte, tak to je cesta z Proseče nad Nisou a tou vlastně pravděpodobně přijdete, pokud se rozhodnete na Prosickou rozhlednu se dopravit vlakem, protože to je taky za mě nejbližší vlaková zastávka Proseč nad Nisou a od vlaku potom můžete jít po červený turistický značce a přijdete sem na tohleto rozcestí a potom budete tady nahoře pokračovat doleva směrem k rozhledně, odsud už je to jenom kousek. No a když už jsem o tom mluvil, informační tabule od Lesů ČR o odpadcích a o tom, že do lesa prostě nepatří. Tady si třeba dočtete, co se jak dlouho rozkládá. No, já už jsem jenom kousek pod rozhledny. Akorát když půjdete od Proseče, tak si v jednom místě po levé straně můžete všimnout takovýhleho kamene vytvarovanýho. Když půjdete blíž, tak zjistíte, že jste fakt na Prosickém hřebení. A budu pokračovat na rozhlednu. No, teď si tak vlastně tak jako říkám, že no, tohle bude asi logicky označení nejvyššího místa z Prosického hřebene, protože doprava je to sice na rozhlednu, ale rozhledna je trošku vlastně jako pod vrcholem nebo pod tím nejvyšším místem. A doleva. Tam jsem taky přišel jakoby ze spoda směrem nahoru. No. Takže tohle je nejvyšší místo Prosického hřebene. Teď už to víte taky. Úplně nevím, jak on s ním bude teďka slyšet, jo, protože se rozfoukalo, ale na rozhlednu to je ještě pár desítek metrů, ale ty panoramata už se dá vidět i tady. A tamhle zhruba ve prostřed toho výhledu
je další rozhledna, a to konkrétně Císařský kámen na Milířích u Rádla. Vedle Jablonce nad Nisou. O Císařském kameni jako o rozhledně už určitě už na našem Instagramu a našem webu výlety.kraj.cz máte pár fotek a takový kratší článek, ale video o ní taky určitě natočím někdy. No, jsme tu. Kýčovitý počasí, zelená tráva, modrý nebe, trošku oblačno, ale to si myslím, že ty výhledy neskazí. Takže jdem se vrchnout nahoru. No, přesně vedle rozhledny. Chata Proseč s restaurací a s ubytováním. Tady se funguje na dobrovolném stupni. Takže 20. Provozní návštěvní řád. Informace o putování po Jablonských věžích. To jsem ještě neviděl, na to se musím podívat. A nic, jdeme nahoru. Dřevěný schodiště. Docela mi to připomíná Bramberg rozhlednu. Mně přijde, že ten vnitřek taky vypadá podobně. Oni vám taky natočím video, pokud jsem to ještě neudělal a pokud jste ho ještě neviděli. Pár pater to je, no. Jako, většina je takový docela široký schodiště, že se tam dva lidi vejdou vedle sebe. A ten závěr, přijdete vlastně na vrchní patro. Závěr jsou úzký točitý schody. No, samozřejmě pro nás vysoký, takže pozor na hlavu. No, ale úplně nahoře jdete vlastně na vnitřek rozhledny. Je taková kamenná, nevím co, podezdívka, jak to nazvat. Tady už zevnitř můžete vidět všechny ty výhledy. Jenže to je samozřejmě nejlepší jít ven. Nevím, jak mě bude slyšet, protože tu fouká, ale tohle je pohled na Jablonec. A i Krkonoše vzadu vlastně. Když se posuneme směrem dál doleva, tak tady už máme Liberec a s ním i Ještěd nahoře nad Libercem. No, myslím si, že paráda. Co myslíte? Jako jsem vám říkal před chvílí, snad mě bude slyšet. Na
tady takhle na kopci. No, a to už máme dokola. Pod sebou potom vidíte chatu nad Prosečí i s teráskou. Jako takový oběd s těmahle výhledama za hezkýho počasí. Proč ne? No, jak možná můžete vidět, jednu dobu jste si tady mohli dát i razítko v rámci toho putování po jablonských rozhlednách. Teda jako ne na okno, jo, ale do takové té knížky, do toho bločku. Je tady razítkovaný v okno. Je tady razítkovaná konstrukce té rozhledny. Je tady razítkovaný zábradlí. Ale razítko už tady není. Fakt má někdo potřebu v dnešní době čornout razítko? Jako opravdu? No. Tady teda zrovna vidíme Jablonec. A za ním ještě je Krkonoše samozřejmě. A zrovna tady si můžeme říct, jak se na Prosický hřeben, respektive na rozhlednu nad Prosečí, dostat autobusem. A protože jsme fakt jako co by mobilem dohodil od Jablonce, tak nejjednodušší to určitě je z Jablonce městskou hromadnou dopravou, linka číslo 104 autobus, a z tí vystoupíte přibližně tamhle v těch místech. Zastávka se jmenuje Jablonec nad Nisou, Lukášov, Koruna. No a od autobusu se vydáte po označené turistické cestě a ta vás povede vlastně takhle směrem jako pod kopec a přijdete potom tady takhle po silnici k rozhledně. Fakt hodně doufám, že mě bude slyšet, ale pokud se rozhodnete na Proseč přijet vlakem, respektive jako vyrazit na rozhlednu s tím, že pojedete vlakem, tak nejlepší to za mě asi je z Jablonce nebo z Liberce do zastávky Proseč nad Nisou, to je zhruba tamhle v těch místech. A potom prostě akorát přejdete louky, pole a lesem, tam už navážete potom na červenou turistickou značku a lesem vlastně přijdete zase po červený sem k rozhledně. No, kdybyste na rozhlednu nad Prosečí chtěli vyrazit pěšky, tak za mě by bylo ideální vyrazit z Jablonce, využít kousek vlastně turistického jablonského vyhlídkového okruhu, potom se dostat na kraj Proseckého hřebene a tam nejdřív po modrý turistický značený cestě pokračovat vlastně nahoru na Prosecký hřeben a zhruba v prostředku se vlastně ta modrá, no ne, že spojí, ona jako k té modrý přibyde červená turistická značka a obě dojdou vlastně sem nahoru na rozhlednu, k Prosecký rozhledně. A potom můžete třeba přes Lukášov jako zpátky do Jablonce, nebo záleží, pokud byste si chtěli udělat nějaký další výlet, tak tahle první část vlastně pořád platí. To znamená dorazit na Prosecký hřeben k rozhledně a potom třeba můžete pokračovat po červený turistický značce nebo turistické cestě dolů do Proseče nad Nisou
a třeba pokračovat ještě na Milíře, vyjít si na rozhlednu Císařský kámen. Na Milířích je hezký jako stánek. Myslím si, že dost populární kvůli tomu, že tam okolo vede cyklostezka. Ten stánek se vlastně jmenuje teda jako Kiosek Milíře. Takže tam je možnost určitě dát si občerstvení, stejně tak jako tady na Prosický rozhledně, protože hned vedle rozhledny je chata s restaurací. Jenom si samozřejmě, než vyrazíte, zkontrolujte otevírací dobu. Takže abych se k tomu vrátil z Prosečský nebo z chaty, z rozhledny nad Prosečí, dolů do Proseče nad ní jsou jako samotný, potom po Červený nahoru na Milíře, vyjít si na Císařský kámen na rozhlednu na Milířích a potom třeba zase po Červený můžete jít směrem na Rádlo, napojit se na Modrou takzvanou hřebenovku a dojít třeba na vyhlídku na Dobrý vodě v Jablonci anebo na další rozhlednu Petřín, která už je teďka po nevím kolika letech, ale po strašně dlouhé době zase zpřístupněná, otevřená, a u rozhledny Petřín je taky vlastně restaurace, takže můžete si to udělat takový výlet, kdy budete chodit, kochat se a jíst u toho. No, to je docela fajn kombinace, ne? No, pokud byste chtěli dorazit na rozhlednu nad Prosečí autem, tak vlastně z Jablonce nebo samozřejmě z Liberce přes tamhle Lukášov, tam odbočíte na kruhovém objezdu a potom už značenou vlastně jedinou silnicí, která se vede takhle lesem dole a přejdete na tuhle tu cestu a tady vedle rozhledny se dá zaparkovat, je tady místo asi tak jako na pár aut, si myslím, že jo. Takže tak. No tak jo, to je všechno. Tady z rozhledny na Prosečí. Nevím, jestli to bude slyšet, doufám, že jo. Takže díky, že jste se koukali, díky za váš čas. Určitě mi napište nějaký komentář, jestli už jste tady na rozhledně nad Prosečí byli, co se vám tady líbilo, co se vám tady nelíbilo, kam byste šli ještě v okolí na další výletní místa, a budu rád, když mě budete sledovat, však to už asi znáte, na sociálních sítích, takže na Instagramu Výlety v Libereckém kraji, na Facebooku Výlety v Libereckém kraji, na YouTube Výlety v Libereckém kraji a mám i web výletyvlibereckém.cz, kde najdete různý místa, na kterých jsem byl, a o nich vlastně napsaný jakoby stránky nebo články. Tam to máte prostě všechno na jednom místě a můžete se tam i přihlásit k odběru e-mailového newsletteru. Budu posílat tak jako maximálně 1-2krát za měsíc. Bude to prostě přehled těch míst nových, kterých jsem navštívil, o kterých jsem napsal a natočil video a nějakým způsobem mi nafotil, takže pokud vás to zajímá a nechcete úplně třeba sledovat ty sociální sítě, i tahle možnost tam je, takže www.výletyvlibereckém.cz. A už tady strašně fouká, takže jdu, mějte se.